Jaké druhy masa se dávají do párku? U nás je nejobvyklejší vepřové maso. Samozřejmě také se používá hovězí. Některé párky se dokonce teď objevují i čistě z hovězího masa. Ale určitou oblibu v trhu mají i drůbeží párky. Ty se nejčastěji vyrábí z takzvaného strojně odděleného masa, lidově se tomu říká separát. O separátu jsem slyšel hrozně moc špatných věcí, že bych se tomu měl skoro vyhýbat. No, je to tak, že není to rozhodně plnohodnotná masná surovina. Je to vlastně využití těch zbytků masa, které zůstane po opracování na kostech. Má svoje použití v některých výrobcích. Když se použije čerstvý, tak z toho jakostního hlediska tam zas tak velký problém není. Když se použije nízkotlaký separát, skoro ho nerozeznáš od mletého masa. A rozhodně tam neplatí to, co se říká, že v tom jsou namleté běháky, zobáky, drůbeže a podobně. To jsou naprosté nesmysly, protože, jak jsem říkal, strojně oddělené maso, ten separát, se získává až po vykoštěných kostech a tam už tyto části na té drůbeži dávno nejsou, takže nemůžou být ani obsažené v tom separátu. Každopádně jsou výrobky, i třeba z té levnější kategorie, kde prostě ten separát lze použít a je rozhodně lepší ho použít tímto způsobem, než plýtovat vlastně tou surovinou a s tou kostrou ten separát vyhodit, nebo to maso vyhodit.